Chviličku se tedy zdržíme v kategorii historiků. 84, to je číslo posádky vozu Škoda 130 LR, kterou to tvoří Jiří Hlubašový, třetí pozice, absolutní hodnocení na historické rally v Příbrami v roce 2008. Pokud se to všechno dobře podaří a víme nejvíc, no taky se nemůžeme bez technických problémů. Yeah.
dokonce první. Takže to máme druhé místo za historik rally tým Jiří Houšek, Tomáš Rosíval na Škodě 130. Se vydrželo déle, takže druhé místo. Vůz se startovním číslem 84, historik rally tým Jiří Houšek, Tomáš Rosíval. Ve třídě Dejíček v první, co?